A koukejte na tu sklouzačku, musíš to ukázat, Michale. Tady je taková sklouzačka, koukejte se na... A teď je... A já bych to točím maska. Klouže to hodně. Dobrý. Headshot. A teď ty. Hej. A teď kamarád. Tak co, jedeš ještě jednou? No, tak já to zkusím znova lidi. Já taky. Ale zkusím jenom v ruce. Já jsem to ne. To nebylo tak hrozný. Stích. Tak to Stihnu to? Dobré. Ne, ty jsi to nestih. Stih? Ne.